Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u dalšího dílu televizní soutěže VideoStar, která je věnována slavným osobnostem obce Plát. Ještě bych chtěla omluvit svého kolegu Jirku Říska, který snědl zkažený řízek a teď sedí na toaletě. V prvé řadě se představíme soutěžící, kteří k nám přijeli z nedalekého Pičína, kde sídlí firma Řiďka a dcera, která zaměstnává tlumočníky na překlady českých filmů do češtiny. Takže teď si je představíme, takže začneme tady od kraje. Tak to je magistra Irma Strunk. Dobrý večer. Tady je jeden z řidičů zájezdního autobusu Karel. Dobrý večer. Tady druhý Karel. Dobrý večer. A tady nám uzavírá úřadu soutěžících Naděžda Hrubská. Zdravstvujte. Dnešní díl bude o člověku, který pro tuto obec mnoho znamená, zapojuje se aktivně do sportovního, kulturního, politického a společenského dění v obci. Na jeho hokejbalové, fotbalové či nohejbalové mače nelze nikdy zapomenout. A zvláště, co teprve na hasičské soutěže, kdy si byl do morku kostí, aby tým zvítězil. Jeho smysl pro humor a smích je nakažlivý a ozdravný zároveň. Prostě jasný prdel. A navíc v letošním roce oslaví významné životní jubileum a po krátkém úvodu se schutí vrhneme do toho soutěžení. Jste připraveni? Mohla bych si vzít víle na čtení? Jistě můžete. Děkuji. Takže můžeme začít. Takže teď se nabízí první otázka. Po krátkém úvodu se nabízí přímo tato otázka. O kom bude dnešní díl? Dávám tři možnosti. Takže za A je to Josef Švejk, za B Josef Pepa Nos a za C Josef Lonsmín. Kdo už ví, může se přihlásit. Takže paní Naděžda Krupská řekne C. A teď se podíváme na správnou odpověď. Dnešní díl bude o Josefu Lonsmínovi. Takže druhá otázka zní, co připomíná Pepu Smí. Za A kozu, za B krocana a za C osla. Kdo už ví? Tak prosím, pane Karle. Já myslím, že je to za A koza. Teď se podíváme na správnou odpověď. Směje se jako koza. Takže pan Karel odpověděl správně a získává druhý bod. Yes. Takže třetí otázka zní. Nejoblíbenější místo na odpočinek. Za A deka na jezu, za B gauč a za C hospoda. Ano, paní Irmo? Já si myslím, že to je gauč. Teď se podíváme na správnou odpověď. No v obýváku na gauči, u televizky. Takže správná odpověď byla za A a řekla je tedy paní Irma. Přejdeme teda na čtvrtou otázku. Nejoblíbenější český hit. Za A chtěl by být medvídkem, za B chtěl by být koalou a za C chtěl bych být pandou. Já počkám, jestli to zvědčící rozmyslí. Ano, paní Irmo? Já si myslím, protože já se to trošku jako vyznám v hudbě, takže já bych si, myslím si, že by to mohlo být za A. Za A. Podíváme se na správnou odpověď, paní Irmo. Chtěl bych být medvídkem a z výkladní skříně koukat se ven. Chtěl bych být medvídkem už jen proto, že bych ji snad tak plástivě neměl rád. Takže paní Irma opět odpověděla správně a získává další bod. A my přijdeme k páté otázce. Jaké jubileum oslaví? Ještě jsem nepoložila vám tři možnosti, vám dám samozřejmě. Takže za A 20 let, za B 80 let a za C 50 let. C 50 let.
C 50 let, takže se podíváme na správnou odpověď. No tak Pepa už mi pomalu dohání. 20 mu není, 40 taky ne, ale už 50. Takže odpověď za C, pan Karel odpověděl správně, byla to... No, takže teď přejdeme k šesté otázce, musím tady, aby mohla hovořit. Nejoblíbenější cíl pěších výprav. Za A je to Šumava, za B Tibet, za C Andy a za D Ura. Ano, paní naběždělo? Já jdu, ale už to Ural. Podíváme se na správnou odpověď. Ural. No, když byl po zemáku, tak to chodil na Šumavu tady k do Lipenský, no. tam ho to táhlo na Šumavu pořád. Na desítku. Šumava. Na desítku, no. Na desítku. Já myslím, že teda nejčastěji byl na Šumavě, ale tam je ho to někam jinak. Tak bohužel, paní Naděždo, vaše odpověď nebyla správná. Ničivou, Ural, ale Šumava. Byla to odpověď za A, takže nezískáváte žádný bod. A my přejdeme k sedmé otázce, prosím o klid. Jaké hodnosti dosáhl na vojně? Za A generál, za B svobodní a za C četař. Tak si dejte kámenůžky papír, viděla jsem vás oba, jak jste zvedl ruce. Takže pane Karle, číslo jedna, tak jaká je odpověď? Za B, svobodní. Takže se podíváme na správnou odpověď. Pan Josef Lonsmín dosáhl v základní vojenské službě hodnosti svobodníka. Takže pan Karel opět odpověděl správně, má už druhý bod. A teď přejdeme k osmé otázce, ta bude hodně zapeklitá. Kde nejčastěji usíná po návštěvě výčepního zařízení? Za A WC, za B tu je u domu a za C půda. Takže pane Karle? Za A, myslím si WC. Takže se podíváme na tu správnou odpověď, jak zní. No, za A, na WC. Ještě, že máme dva záchody v baráku. Takže pane Karle, vy jste také odpověděl správně, získáváte další bod, také už máte dva body, je to velice vyrovnaný souboj. A teď přejdeme zase k další otázce číslo 9. Od kdy nosí knír? Za A od jakživa, za B od 10 let a za C od puberty. Nikdo se nehlásí. Časový limit nám běží. Ano, paní Naděžda? Já teda myslím za C. Za C, takže od puberty. Takže se podíváme na správnou odpověď. Kníra nosí od puberty. Takže paní Naděžda odpověděla správně. Bylo to za C od puberty. Teď přejdeme k desáté otázce. Na jakém měřáku nejčastěji pracuje? Za A MB 1030, za B Potain a za C Merkur. Ano, pane Karle. Za A MB 1030. Podíváme se, máme o tom záznamy. Tak, prosím, pusme našeho záznamu. Jo, přátelé, Pepíček, ten může dělat na, i na kombajnu, což potom na jeřábu, ale nejradši dělá na 1031. Ten mu jako slušel. Ano, takže pan Karel odpověděl správně, bylo to za A, bylo to NB 1030. Teď přejdeme k 11. otázce, tak je velice záludná, velice těžká. Takže co dělá, když vyleze ze sprchy? Za A pobíhá na ní po bytě, za B češe si ofinu a za C ždímá hlupy. Ano, paní Irmo. Já bych si myslela, že by to mohly být ty chlupy. Takže se podíváme na správnou odpověď, byl natočen,
Takže prosím o záznam. Táta, když vylezu ze sprchy, tak si první musí vyždímat chlupy. Takže paní Irma nám řekla opět správnou odpověď. Bylo to zace, ždímá si chlupy. A teď přejdeme k 12. otázce. Už jsme pomalu v polovině soutěže. Nezývá. A číslo 12. Jakému krajskému fotbalovému klubu fandí? Za A. Sparta, za B. Slavie, za C. Bohemka. Kdo se hlásí o odpověď? Prosím, pane Karle, řekněte nám odpověď. To Bčko Slavie. Takže se podíváme, jaká je správná odpověď. Prosím, režii, pustím záznam. Tak sešívaní to nejsou, Klokany taky ne a poslední tím zbývá Sparta. Takže kulový, pane Karle, to byla špatná odpověď. Za A byla správná odpověď Sparta. Tak on se věděl, jo. Volně přejdeme k 13. otázce, sklidněme se. Jaké nosí spodní prádlo? To je zajímavá otázka, velice také by mě to zajímalo. Takže za A trenky, za B slipy, za C tanga a za D na ostro. Takže dámy, já myslím, že to by byla asi otázka spíš pro vás. Prosím vás, musím ještě jednou, kdybyste mohla zopakovat. Zopakuji vám otázku, takže jaké nosí spodní prádlo? Za A trenky, za B slipy, za C tanga a za D na ostro. Ty tanga? Ne, tanga ne. Prosím, paní Nadějo, že není zahlásila první. Tani, ty to vím na 100%. To vím určitě. Myslíte si? Ano, že to vím, to vím. Dobře, takže se podíváme na záznam teda, co nosí pan Pepa. To by mě teda zajímalo teda. Mě také. Prosím, režim, já to vím v záznamu. Že by tanga? Ne, trenky, nosí trenky. Takže paní Nadežda odpověděla správně na 13. otázky. Prosím o klid, prosím o klid. Byly to za A trenky, když jsem si já osobně myslela, že to je něco zajímavějšího. Ale přijďme k 14. otázce, ta taky je zajímavá. Jakou má nejradši ruskou píseň? Za A. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Za B. Kaňuša. A zase Kalinka. Tak to vím zase já. Ano, paní Nadeždo. Já to vím, a mohu prosím vás přednést, to bude mě. Samozřejmě můžete. Ano. Mějte nám tady. A můžete mě, paní Nadeždo. Takže moje odpověď je, když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Vypadám já věru zle, zkrátka chlapec, jak má být. Naší země žít. Paní Nadežda má malé té fopa. Jo, malinký. Paní Nadežda, usaďte se tak. Ano, takže... Teď se podíváme tedy na správnou odpověď, jak má správně znít. Takže prosím režii o záznam. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám skutku zle, zkrátka chlapec, jak má být. Tak to byla Pepová nejoblíbenější písnička, ale teď už není. Teď je to... Hej, podle mlejna cesta, hej, podle mlejna cesta, hej, podle mlejna cesta, cesta vládina. Takže paní Nadežda opět odpověděla správně, s krásným přednesem, děkuji, bylo to za A. Když se dívám na sebe, tak se musím odpálit. 15. otázka zní, kolikrát byl král Kuželek? Za A ani jedno.
za B dvakrát a za C třikrát. Kdo se hlásí? Ano, pane Karle? Ani jedno. Tak se podíváme na správnou odpověď. I kuličky hraje špatně. Podíváme se na správnou odpověď. Prosím. Já ho viděl jednou hrát. Pepa, až vyhrál kuželky někdy, já se musím podívat vůbec. No, hledám, no je tu jednou, dvakrát, a jo, vyhrál třikrát, vyhrál kuželky. Takže pane Karle, to nebyla správná odpověď. Pan Knosmín vyhrál třikrát, takže správná odpověď byla za C. Prosím o klid. 16. otázka zní. Do jaké skupiny hypochondrů patří za A kardiak, za B kolínkář a za C prostaty? Já si teda myslím, že by to mohl být ten kolínkář. Kolínkář. Takže se podíváme na správnou odpověď. Na ta prostata. Pepíček, to je kolínkář. Takže paní Irma odpověděla správně, takže je to za B, je to kolínkář. A teď přicházíme na poslední otázku, to je prémiová otázka od této otázky. Prosím vás o klid, je to poslední otázka, je to prémiová otázka, u této otázky smíte odpovědět všichni. Takže vám přečtu otázku, ta zní. Jaký zlozvyk má při spaní? Za A škrápe, za B šoupe nohama, za C náměstíční a za D povídání ze spaní. Začneme tady od kraje, od paní Irmy, tak prosím o vaši odpověď. Já bych si myslela, že šoupe nohami. Za B tady šoupe nohama. Za B, ano, B. Karel tady. Tak nohama. Nohama. Tak šoupe nohama, ano, za B. Tady prosím pana Karla. Já myslím, že je to možnost A. Za A, chrápe, prosím druhého Karla. Můžu poprosit, co bylo Ačko? Chrápe. Za A bylo chrápe. Souhlasím tady s Karlem. Takže taky je za Ačko, já tedy myslím, že je náměsíční, že chodí po střechách. Takže za C. Takže teď se podíváme společně všichni na záznam, jaký je správná odpověď. Ještě vám chci připomenout, že tato otázka je poslední, takže kdo... Uteklo to. Ano, bohužel. Dobře. Takže nakonec této soutěže sečteme vaše body, které jste nazbírali v této soutěži. Tak prosím, takže je záznam. No, lehký spaní, ale hlavně šoupe nohama. A pořádně. Takže paní Irma odpověděla správně, bylo to za B, šoupeme nohama. A tímto se rozhodlo o vítězi naší soutěže. Teď předáme našim notářům vaše body, aby nám je sečetli. A vítěze se dozvíme až po reklamě. Pavone. Pavone, punčochové kaloty, jedny ze nejjemnějších, elitní výrobek Elite Warnsdorf. Pavone, jemné, pevné, elastické. Pavone, ve čtyřech různých odstínech. Pavone, ve všech žádaných velikostech. Pavone, no ne, pavone. Punčochové kalhoty za 19 korun v prodejnách textilního zboží. Pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone tam, pavone, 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 pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone, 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 pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem, pavone tam, pavone sem. Čtyři a půl kilo. Devět kilo. Třináct a půl kila. Osmnáct kilo. Dvacet dva a půl kila. Dvacet sedm kilo. Třicet jedna a půl kila. Třicet šest kilo. Třicet šest kilo.
Tolik vydrží plastikový obal a to je jistota, že domů přineseme vejce celá. Kupovat balená vejce se vyplácí. Takže jsme zpět opět tady v našem studiu po reklamě a máme a známe už dva výherce a cenou pro vítěze je setkání s touto samou osobností, o které byl dnešní díl soutěže Videostar. Toto setkání se uskuteční na jeho oslavě životního jubilea. A teď vám představím, milí diváci, naše dva výherce. A je to Naděžda Kruská. A druhý výherce je Irma Strom. Jsou to dnes dvě dámy. A tímto se s vámi loučíme z našeho studia a těšíme se na další nashledanou a hezký večer. Nashledanou, nashledanou. Či že jste husličky, či je, kdo vás tu zanechal? Či že jste husličky, či je, kdo vás tu zanechal? Na trávě poválané, upatý ořecha. A kdože tu trávu tak zval, aj modré fialy? A kdo tu trávu tak zval, a modré fialy? Že jste husličky samé, že jste husličky samé, na světě zastali. A který tu muzikant usnul, a co se mu přišlo zdát? Který tu mládenec usnul, a co se mu přišlo zdát? Co sa mu v noci zdálo, Bože, co sa mu jenem zdálo, že už věc nechtěl ta bude trápit.